Seděli jsme ve sboru a přiběhl za námi uvaděč, že se něco děje. Chtějí do sboru přinést člověka v rakvi. Museli jsme se běhnout ze čtvrtého patra dolů, kde byla sanitka. Pastor jim řekl, ať přijdou nahoru. Řekli jsme lidem v sanitce, ať přijdou sem dolů. A v prvé řadě přivedou manželku toho člověka, že s ní chci mluvit. Tak ji přivedli, vzal jsem si ji stranou a ptal jsem se jí, co se vlastně stalo. Cítila jsem, že to bude silné pomazání, že to pomazání mého muže vzkřísí. To jsem cítila ještě, než jsem sešla dolů. Poradili jsme se. Řekl jsem mu, že přinést mrtvého do shromáždění by vzbudilo veliké pozdvižení. Věděli jsme, že jestli máme něco udělat, můžeme to udělat kdekoliv, protože Bůh je všude. Jestli chce udělat zázrak, nezáleží na tom, kde ten muž je. Měli jsme státní a federální ochranku. Byli tu lidé z policejního oddílu. Lidé z ochranky sanitku zastavili a chtěli otevřít rakev. Potřebovali se ujistit, že nevezou bombu. A přitom tvrdí, že to je mrtvý člověk. Podívali se a viděli, že v rakvi je neboštík. Řekli jim, ať rakev zavřou. Potom jim lidé z naší ochranky řekli, že mají s tou rakví odjet pryč. Žena mrtvého začala naříkat, věřím, že obživne, věřím. Potom se rozplakala, začala hádka. Někdo říkal, vezměte ho dovnitř, jiní zase, že ne. Naši lidé ho nesli dovnitř, jiní jim v tom bránili. A tak se přetahovali, dokud nepřišel můj syn. Přikázali jim, aby ho donesli do suterénu, ale nejprve, ať ho vyndají z rakve, protože by to vyděsilo děti a lidé by utekli. Nejprve bylo třeba vyndat ho z rakve. Chlapci nám s tím pomohli. Tak ho tady dole vyndali z rakve, tady, na tom místě. Vyběhli jsme do konferenčního centra mládeže. Hledali jsme, kam ho položit. Od někud přinesli dva stoly. Hlavu měl tady a nohy tam. Tam ho nejdřív položili. Shromáždění pokračovalo a Bonke domluvil. Modlil se za lidi. Když skončil, přivedli jsme ho do kanceláře. Někdo přiběhl a říká, on dýchá, dýchá, ten muž dýchá. Poznenáhlu začal dýchat. Říkali jsme si s pastorem Lukem Ibekvem, mým přítelem, že se budeme modlit. A tak jsme se modlili. Když jsem se ho dotkl, byl od hlavy až k patě jako sušená ryba. Měl takové i ruce. Nějací lidé si ho dokonce vyfotili. Ruce měl takhle natažené a takhle ležel. Tak jsme se začali modlit. Modlili jsme se bez přestání, dál a dál. To už dýchal. Jeho dech se mu vracel, dýchal víc zhluboka. Někdo šel do sálu, shromáždil naše služebníky a přivedli je sem. Společně jsme se modlili. Potom jsem řekl, teď budeme zpívat. Zpívali jsme a pokračovali jsme v modlitbách. Bylo tu plno lidí, chtěli to vidět. Chtěli vidět, co se stane. Dál jsme se modlili, byli jsme spocení a já se musel lidem říci, ať jdou pryč, aby se tu dalo dýchat. Jeho žena seděla tady na lavici a tak jsme se modlili. Najednou otevřel oči. Řekl jsem pastoru Lukemu, říkají, že byl 3 dny v márnici, budeme ho masírovat. Luk mu tady masíroval pravou ruku a já levou. Mnuli jsme mu ruce a pozorovali, jestli se do něj vrací život. Všimli jsme si totiž, že při modlitbách mu začalo být srdce a zahřálo se.
Jakmile tedy začal dýchat, začali jsme s masáží rukou. Mnuli jsme mu ruce a začal se do nich vracet život. Potom jsme začali s hrudníkem. Po něm se šíjí. Masíroval jsem mu šíjí a vrátil se do ní život. Mohl jsem s ní hýbat. Předtím byla jako sušená ryba. Najednou s ní bylo možné hýbat. Vzal jsem si mikrofon a řekl jsem, že mrtvý, kterého přinesli, začal dýchat. Jeho otec mě přerušil a řekl, on sice dýchá, ale jeho tělo je stále ze železa. Lidé na mě najednou začali křičet, abych se otočil. Bylo jich tu plno. Přišli, protože to chtěli vidět. Křičeli. Uviděl jsem, jak ten muž vstal. Když jsem uviděl, že vstal, rozběhl jsem se za ním a takhle jsem ho chytl. Začal dýchat a potom najednou vstal. Jeden ze služebníků ho chytl. Ten muž se rozhlédl kolem. Rozhodli se, že ho odnesou nahoru. Všichni se totiž hrnuli sem. Ten muž se začal ptát, kde je jeho zápisník. Ptal se, kde je jeho zápisník. Uvědomil jsem si, že když zůstane tam dole, lidé by nás mohli ušlapat. Řekl jsem, vezměme ho nahoru. Nesli jsme ho po schodech nahoru. On najednou říká, vodu, vodu. Chtěl se napít. Křičel jsem, přineste vodu, dejte mu napít. Mezitím stále opakoval, kde je můj zápisník, můj zápisník. Řekl jsem mu, že to je zápisník, kterým ho nepřítel usvědčuje z vin, ať se o něj nestará, že to pochopí později. Nesli jsme ho do pastorovy kanceláře, kde je větrák. Pořád se vyptával na svůj zápisník. Potom přišel Mamera a řekl, je tu příliš dusno, odneseme ho do sálu, aby mohl dýchat. Odnesli jsme ho do sálu, nahrnuli se tam lidé. Viděli jsme, jak přicházejí. Vypadalo to, že se o tom dozvěděli a jdou se podívat. Přišli a uviděli toho člověka, jak tu sedí.